Čau, kamaráde. Cože? Daj zdaníčko. Jen pokud. Karla taky nás musí zabrát. Jo, Karla, zabr nás. Tady to, vlastně. UFO porno. Maria, ten to je blbý, ten to dal takhle, tam, tak to je to na vás, jo, ale prostě ten voníček, ten test, se začnou všechny, tam, no, tak jsem začal. Tak
Tohle je Michal a Ondra je na lefto. Lachterské letání spočívá v tom, že vám tam nic nevím. Pokud jenom v tom, tak bych byl šťastný.